What's your favorite scary movie? Včera jsme startovali, to je 8. díl, takže jsme zase na mém serveru, minule jsme hráli s Jokerem, dávali jsme závody to a to, no. A teďkon, když jsme tady s mým kamošem, představ se. Markusák 115, čau. A nyní si teďko dáme závody. Takže bude jedno kolo. Uvidíme, kdo to vyhraje. Cena jsou zkušenosti. A bez nitra. Dáš odpočet? Jo. Hej, počkej! Ne. Dneska jsem zpátky, počkej chvilku. Kolik tam je sekund ještě? 3, 2. Ty jsi se byla dřív, ale to už jedno. Samozřejmě to mám Ej ne! Určitě já jsem 5 hodiny. Počkej. Jsi zlý. Aha. Tak já mám taky pomalejší auto, že jo? O hodně. Jedeš blbě. To je jedno. Není. Motorce stejně mě ještě předženeš. Co tvojí rychlosti. A já už jsem na cílový rovince. Ty mě ještě předženeš, úplně to vidím. A tě budu blokovat. Ne, dobrý. To už je nepředženeš. Cíla, jupi! Rozkoč cílem. Tak dobře, tak si vyhrál. Mi dej ty zkušenosti. A pěkně jsem si rozflákal to sexy autíčko. To se skoro celý rozflákal tím jumpem. Jaký máš jde? Jde 0. Takže dám ti tak 20 zkušeností. Okay. O co, že mi to auto za chvilku začne hořet? No, o co, já jsem to říkal. Zdrhej. Takže dostal 20 zkušeností. No a to by bylo pro dnešek. Ještě jste si mohli povšimnout, že jsme měli barvy laků. Takže s vámi rozloučíme. Čau. Čau. Takže dávajte lajky, odběry, budu se těšit. Dílu snad budeme už všichni. Třeba natočíme další videa. Jo. Třeba s námi bude Petulka. Jejková. Takže čau. Budu se těšit na takový odběr.
jestli přijde někdo s námi za mnou.